Jo. Kurva, čas 2, kotoury. Piče, to bude marat. Dostřel nebo dozadu? Piče, dozadu se zabiješ. Dozadu právě se mi bojím. Piče, se dojebeš, kurva. Co? Se dojebeš. Piče, to včera se dojím. No. Ty si kokot, no jeď, pičo. Piča. Oh my god. Oh my god. Kurva, se bojím. Kurva. Tak zkusím prvně na zkoušku. A jo, to bude skvělý. Jo. Točíš ještě? Jo. Dobre. Waterhorse! Lol, ty Oh my god! Máš! Pičo, dobrá. Počkej, ještě dám jeden. Ještě dám jump. No, si ke zleze nahoru. Tak kde je ještě 100?